I claim my Fourth Amendment rights to not be unlawful. Hey, you just touched my penis. Please don't do that. Did you want to fight? Is that what you do? Ezra Miller je fakt cool týpek, že? Aspoň to nám ukazuje za posledných niekoľko mesiacov, že? Nie, kecám. A presne o tom, a nie len o tom, sa budeme baviť nasledujúcich 10, možno 15 minútiek s Wurhorom. Ja som Marek Čabák, alias Killer, celé toto vediem a toto je Honza Sehlík, alias Wurhor, ktorý toto nie vedie celé, ale vedie celý náš web. To znamená, že ty si sa najviac stretol s písaním článkov o tejto hereckej kapacite. Takže dnes sa pobavíme o tom, prečo je Ezra Miller taký cool týpek a ako to vplýva na filmy ako také, že? Začneme s tým, že teda Ezra Miller začal už celkom dávno s týmito svojimi excesmi, takže ako to celé začalo okolo Ezra Miller? Alebo respektive takto, začneme tým, kto je vlastne Ezra Miller? Pre týchto náhodou žili pod kamenou a nevedia. Tak kdyby náhodou někdo nevěděl, tak Ezra Miller tak už je poměrně relativně jako známý hollywoodský herec, který se proslavil v poslední době tím, že stvárnil roli, že jo, Flashe v DCEU, plus nedávno se objevil i v roli Credence ve Fantastických zvířatech. Credence, ano, samozřejmě, jak jenom. A v podstatě říkalo se o něm, že je to takový jako sympatiák, on má takový jako sympatický jako, kukuť, že jo? Je to, jako. On není on je ono, jako on si hovoří ono. To je pravda, to je fakt, no. Takže ono je to sympatiák. Ono je to sympatiák. Ale potom se zjistilo, že asi jako zase takovej kleďas nebude, protože už ty... Ty si mu dal, on má několik titulů teraz, že? Jo, on má několik titulů, jenomže ty tituly se vlastně přidávaly postupem času vlastně v rámci toho, co všechno prováděl za hovadiny a za nesmysly. Takže když bychom měli některé z nich jmenovat, tak úplně ty nejznámější, tak se nazývají Zhouba Havaje, Tvůrce planet, a pak ten jeho jméno musíme vyslovit před každým showtimem. Protože ano, on stíhá každé dva týdny urobit nějaký pruser, takže ho vždy prepíráme každé tak. Proto ho podezíráme trošku, že veškeré ty prusery dělá vlastně na schvál, abychom o něm mohli dělat potom content na Netflixu. No, každopádně, tak si zhrňme, čo všetko vlastně on stíhal za svůj poměrně krátký život a velmi krátkou kariéru urobiť? Ako začalo to, ako už jsem vzpomínal, před nějakými 10 roky, kde mal nějaké problémy s drogami, pokud se správně pamatám. Je to tak, nejenom s drogami, ale i za výtržnictví, k tomu došlo někdy v roce 2011. A to ještě nebyl taky známý ani. Asi ne, on byl v tom, on už v té době hrál, myslím, bylo to takový romantický teenagerský drama, nějaký hrozně známý. Teď si nespomenu, jak se to jmenovalo přesně, ale už v té době jako byl relativně jako známý herec. Ale respektive v tom roku 2011, tak tehdy už vlastně došlo k tomu, že byl zatčený jak vlastně za držení drog, tak i za nějaký výtržnictví a už tehdy prostě se vědělo, že s ním budou jako nějaký maléry, ale naplno se to rozjelo až vlastně letos, z té nedávné době. No, čiže on mezičasom se dostal do takých známějších rolí, teda stal se filmovým Flashom, v DCEU stal se teda Credencem v Fantastických zveroch. A což jsou obidve vlastně produkce Warner Bros. Přesně tak, což je velice důležité. To je důležité zmínit, protože se k tomu budeme vracet, protože to velmi souvisí s dalším velkým kauzálním soudem, který jsme tu mali. Takže čo velmi stručně se nám Ezra Miller ukázal v průběhu uplynulých několik měsíců? Tak všechno to začalo na konci zimy, nebo ta hlavní vlastně část, o který pojednáváme vlastně u nás na Netflixu v poslední době, a to je to, že Ezra Miller se relativně dost rozjel na Havaji. Začalo to vlastně tím, že vstoupil se svými vlastně přáteli nebo ještě s jedním takovým párem, který taky hraje důležitou roli v celém tom velkolepém příběhu. Vstoupil do jednoho karaoke baru a tam respektive začal dělat velký bordel. V první řadě tak tam začal vlastně prostě nadávat na ostatní, jelikož to byl karaoke bar, tak potom tam nějaká asi 26-letá žena zpívala. Jemu se to nelíbilo, tak se rozhodlo, že k ní prostě přijde. Já jsem v karaoke bara. Přesně jo. Tak, jako no, to mohl čekat. Tak jí prostě vyrval mikrofon z ruky, protože ho to obtěžovalo. Plus ještě do toho, tak napadnul nějakýho muže, který v tom baru hrál šipky. A skončilo to tak, že vlastně zasáhla policie, ta si ho odvedla, je o tom dokonce i video. A on jich tam ještě, já vím, že on v tom videu ještě strašně na nich nadával, že
že na základě americké ústavy, či čo ma tu obťažujete a že vlastně ma že neoznačujete ma správným pronouns a že to je vlastně zločin proti lidskosti. Potom, co někomu skoro rozmlátil držku, podotýkám. Nebylo to vůbec jako hladký, jako to zatýkání. Ještě, jako, ještě tam je potom, že ho vidíte na tom videu, kdy on jako uhýbá tý policii, jako křičí na jednoho z těch policajistů, jako ukaž mi svůj mocdák, jako a dost jako agresivně, že jo. Takže to bylo, on dokonce potom, myslím, že někoho okradl. Ano, a to bylo právě to vstupu na scénu, ten pár, protože, že jo, jelikož prostě dělal tadyhle ty blbosti, tak za to musel nést nějaký následky a musel za to zaplatit asi, jako já nevím, prostě v kauzi asi $500 nebo za takovýho, což jako jsou sice drobný. Jenomže problém je v tom, že to nezaplatil on, zaplatil to za něj ten manželský pár, se kterým vlastně jako sdílel ten čas na té Havaji. A právě ten pár tak následně nějaký čas poté tak zažádal o soudní jako zákaz přiblížení se, protože Ezra Miller údajně vyhrožoval oběma, především jako vlastně tý manželce, ne oběma vlastně, jak tomu může tak tý manželce, že oba dva zabije, že říkal něco jako vlastně podřežu tebe i tu tvoji svině manželku nebo něco takovýho. A následně tak oba dva řekli, že Miller je taky okrad, že oběma, že tý manželce, takže okradl, takže jí ukradl asi pas a peněženku, myslím. No. Takže jich okradl, vravím stručně, takže rychle jdeme dopředu. Co se stalo dělej? Potom se stalo v podstatě něco podobného, další incident na Havaji, ještě jo, jako jinak, hej, to je přesně, proto se volá Houba z Havaje. Proto z Houba Havaje, přesně tak. Albo Houba z Havaje. Houba z Havaje, se rozhodl dobít celý ostrov. Dobít, jako s Mekimi. To už bylo jako jinde, to už nebylo v žádném karaoke baru, to bylo v nějaký, asi v nějakém hotelu nebo někde, kde očividně taky dělal bordel, potom byl personálem požádán, aby opustil prostory, on odmítl a následně jako mrštil po někom židlí, nevím přesně po kom, mrštil po někom židlí a ta židle zasáhla další 26-letou ženu, nevím, jestli to byla ta sama, který je tenhle mikrofon. To si představíš tu smolu, že prostě, a sakra, zase Ezra Miller, zase v tom jistom hoteli, kde jsem já. Jako Piráti s Asterixem. Ne, Ezra Miller. Ezra Miller. No. No a ta židla ji samozřejmě zasáhla nějak do hlavy a prostě, já nevím, udělali nějakou jako řeznou ránu, jako, jako menší. No a byl z toho prostě další malér. Takže hotel a ono to pokračuje. Ono to pokračuje, tentokrát už se ale přemístíme pryč z Havaje a podíváme se jako na jeho kauzy, který v podstatě předcházely tomu, co se stalo na té Havaji. A ono jich je vlastně hned několik těch no, problém. Jemu hodně. Jako jo, no. Jako mu teda je, no. Jedna z nich je vlastně ta, že ho následně obviděla matka nějakýho... Obťažoval blbým způsobem 12-ročnou dceru. Tak. Nějaké matky, tu matku tiež obťažoval slovně, hádal se s ňou, začal zase vytěhovat nějaké kmeňové blbosti. A začal, alebo ta matka byla gotička, tak on začal strašně, že či chce pít jeho krv, ak si správně pamätám, začal strašně riešiť, že no ta tvoja dcera má velkou energiu a já ju musím viesť, protože prostě ty ju prostě nezvládneš. Divné věci. A to hrali společensku. To by se začali hrát na pravidla společenské hry. Ano, on myslím, že to byla pravidla nějaký společenské hry, pak nějaký soused, který tam vlastně s nimi sdílel ty prostory, tak nějak, řekněme, otázku trošku spochybnil ty Ezrovi Millerovi jako znalosti, což Miller pěkně dopálilo a začal. On tam mimochodem přijel v neprůstřelný vestě, ještě k tomu. A s nějakou zbraní. A se zbraní, ano, měl vlastně zbraní ukrytovat, kterou mu ukázal tomu sousedovi a říct, a v podstatě mu tak trošku jako vyhrožoval. To je prostě taká ta věc, že jdete někdy na návštěvu na večeru, že prostě fakt, že jsem si jako pokojně večer, až zrazu vodě Ezra Miller, víš? Lebo to byla věc prostě, on tam zrazu vošiel. Já nevím, či se vůbec poznali nějakou poriadně předtím. No, kdo ví, no. Potom to ještě teda, takže tam bylo další dcera, potom tam bylo nějaké obvinění vysvětlení ze sexuálního obťažování dalšího dievčaťa? Jo, to bylo vyloženě, to bylo obťažování, nebo to bylo nastřutí z takzvaného vlastně groomingu. Což vlastně, tak je to? Jo, tak nějak, no. To. Přibližně, no. Keby to bylo nepatřičné, to je praktičné, nebo jsme dva heterosexuální chlapi, takže to v pořádku. Právě, no. A tam se to týkalo vlastně dívky nebo ženy, která
nebo tehdy byla teenagerka, vlastně to bylo někdy z doby, kdy jí bylo 16, tý ženě už asi 25, jmenuje se Tokata Iron Eyes, myslím. Což je těž jinak jméno. Což je taky jako Tokata je Cfuga od Bacha. A tam teda to obvinění pochází z jejich rodičů, protože si myslí, že Miller vlastně s ní hodně manipuloval, že jí zaplatil vlastně školní na nějakou, jako, na nějakou vejšku, aby potom, že jo, se mohla, aby mohla jako si cítit, že je mu dlužná něco. Mm-hmm. Následně ty rodiče taky uvedli, že když vlastně přijela nebo když ji našli, tak neměla u sebe vlastně jejich řidičský průkaz, který očividně patřil jim, neměla u sebe peněženku, neměla u sebe doklady a tak dále. To, což je, ta technika, že no, to robí a přesně taky to různý, o kterých máme teraz dokumenty na Netflixe. Přesně tak, no, jako je to. No a důležité ale je to, že ta Tokata, nebo Takota, já se nepamatuji, že to je Takota nebo Tokata. Prostě Iron Eyes, prostě slečna Iron Eyes, tak ta s tím nesouhlasí a ta si naopak myslí, že s Millerem jako tvoří superovou dvojku a že její rodiče prostě prax prostě lžou. No, jinak Ezra Miller v minulosti ještě napadl nějakou žensku na Islandě mimochodem, takže další ostrov, na který... Ano, to je pravda, vlastně. V podstatě momentálně se skrývá na nějaké farmě, kde je marihuana a vypchaté zvířata, což nevím, proč ta druhá věc je důležitá, ale z nějakého důvodu zjavně je. A hlavně on bol na Instagrame, napísal tam nějaké pár divných prostě príspevkov, že je v jinom vesmíre, čiže čo je divné, lebo keď hral Flasha, tak to může být aj pravda, čiž OK. A každopádně zmizol z Instagramu a je na farmě s vypchatými zvieratami a vypchatou marihuanou. A s několika útočnými puškami a pistolemi. Protože Amerika. Protože Amerika. Takže, to je Ezra Miller. Toto jsou, ako prečo jsme to zhrňali? Protože Ezra Miller, teda bol vo Fantastických zveroch a bol vo Flashovi, čož jsou Warner Bros. Filmy. A teraz ono, tieto veci sa na neho valili už dlho v skutočnosti. Ono na tých problémov veľa. Napriek tomu Warner Bros. Strašne dlho otálalo s tým ho ako keby vyhodiť z projektu. Ako teraz už sa povrába, že by nemal byť už, že odvysiela sa ten nový Flash, čo sa nenatočí a potom ide do keľu. Ale má mať ešte nejaké kamea, myslím a tak. Čiže nie je to celkom pravda. A proste dlho sa s tým otálalo. Na druhej strane sme mali strašne sledovaný súd Amber Heard versus Johnny Depp. A ten vlastne vychádza z toho, o tom sme robili celý komentár, ten vychádza z toho, že proste Amber Heard tvrdila, že bola tyraná, Johnny Depp tvrdil, že áno, síce není ideálny človek, ale že ju nikdy neublížil a označil to ako za pomluvu. A v podstate najskôr sa súdil teda s britským denníkom The Sun, kde The Sun ho označil za wife beatera, teda za manželkobíca a ten súd prehral on. A vlastne okolo toho súdu prišiel vlastne, rozviazala s ním Disney spoluprácu na ďalších filmoch Pirátov z Karibiku a krátko na to s ním Warner Bros. Rozviazalo spoluprácu, keď robil práve v tých Fantastických zveroch, kde hral Grindelwalda v druhom dieli. Vlastne na začiatku aj na konci prvého. No a to urobili len na základe vlastne na základe nie úplne potvrdených dohád a veľmi s tým nečakali. Na druhej strane v podstate Amber Heard bola stále v pohode, ale čo sa nestalo, v podstate Johnny Depp sa s ňou nakoniec súdil na základe pomluv. Ten súd vyhral, respektíve vyhral v 4 bodov z 5, Amber Heard vyhral 1 bod, takže proste on vyhral viac. A zrazu aj Amber Heard má problémy a vyškrtali ju z Aquamana dvojky a zrazu už má aj ona problém. Lenže proste teraz tu máme práve tú dichotómiu toho, že prečo s Johnny Deppom takto strašne rýchlo zatočili na základe nenutne podložených domienok, na základe toho, že obvinila nejaká žena, proste povedzme celebritná žena, hej, ho obvinila, pretože zase ona sa viezla na tom MeToo movemente, že proste som bola akože obťažovaná a že som trpela a tak ďalej. A stále sa na ňom vezie mimochodom, stále hovorí, že no, že patriarchálna spoločnosť a že som sa ozvala a čo sa mi stalo, no prehrala si súd. Mimochodom, bola to súdkyňa, hej? Takže toľko k tomu. No, ale proste, tamto sa to celo strašne rýchlo a pri Ezra Millerovi to trvalo tak dlho. Teraz je otázka, že prečo a aký to má vplyv na tie filmy ako také, alebo aj na to revenue tých filmov, pretože teraz DC je aj tak dosť problematické a teraz kopec ľudí si povie, že ja nechcem ani toho Flasha vidieť, lebo je tam proste ten kus ľudského odpadu. Ako áno.
No jako takhle, ono už vlastně v době, kdy on dělal ty pitomosti vlastně na začátku té zimy, tak už se jako šuškalo o tom, že Warner Bros. Vlastně svolali nějakou jako mimořádnou schůzi. Ale to se vtedy nepotvrdilo. To se nepotvrdilo. A oni dokonce i jako oznámili, že se nic takového vlastně jako ani neudálo. No právě, oni jako, výslovně prostě... podali, že nie, že jsou to prostě, je to kachna, no, nic. No. Ale potom, nebo teď momentálně, furt to ještě jako nepotvrdili, tak furt se ještě, tak teď momentálně je velice pravděpodobný, že Warner Bros. Se rozhodlo tak, že prostě ten Flash příští rok teda vyjde, prostě bude tam Ezra Miller. To už je natočený a postrihaný. Právě, takže... no, jako, takže jako prostě Rusku, nebude jinak. Tak Keaton by přišel zase o Batmana. Ale s tím, že jakmile prostě bude mít premiéru, tak tehdy se údajně srdcem prostě rozloučí a ukončí spolupráci. Ne, ale akože trvalo to strašně dlouho. A teda je otázka, že prostě prečo? A Gelu povedal takovou krásnou větu vtedy, keď jsme to řešili a sprinu, že no protože je v pohodě mlátit chudé lidi. Což pro našich slovenských diváků jsou chudobní, jako nie tak je opak dňa. Takže, ale nakonec se to teda stalo, a hlavně, víš, je na tom nejhorší? Že Ezra Miller byl strašně tvar tým, že on se vlastně hovorí, že on je ono a že on vlastně se cítí ten, že on je non-binary, či tak nějako, to je, nevím, najisto. I'm transgender, non-binary and I don't want to be searched by a man. I claim my Fourth Amendment rights. On byl strašně hlasom právě tých, aj toho LGBTQ hnutia. No jasně. A on no. Dokonce chodil na protesty a vysvětlil, že no, já pocházím z doma, co si vybude samé ženy a vždy je to prostě o tom, že prostě ta mizogynia a chlap prostě to robí a toxická maskulinita. Víš, a prostě teraz, how the turntables? Prostě, no, toxická maskulinita, nie, prostě... Rozdávný service, jako prostě, jako no. V komunitě. No, nie, ale právě, víš, lebo teraz on byl... Teraz, zase, Me Too má průser kvůli Amber Heard. LGBTQ komunita má průser kvůli Ezra Millerovi. Takže, dobré, takže máme tu teraz tyto precedensy, máme tu tyto problémy. Čo to znamená pre ty filmy? Lebo v podstatě ľudia boli zrušení za väčší blbosti už. Ako za ty uplynulé roky jsme mali ľudí zrušených za oveľa väčší blbosti, ako je toto. Ako toto jsou fakt vážné veci, čo sa to diali. Mm. Čo to znamená pre tie filmy? Čo to znamená pre Warner Bros? Čo to znamená pre Disney? Lebo treba s Johnny Depp, ten povedal, že ani keby za ním prišli s miliardou dolárov a miliónom alpak, tak prosím pirátov už nebude robiť, ani keď za ním Disney príde. Je to tak? Čiže vlastne, čo to robí s filmami a s divákmi a vôbec celou tou filmovou kultúrou, keď sa tieto veci dejú? Pretože máme internety, takže tieto veci sa diali aj predtým, ale teraz to viac vidno a máme Twittery a viac sa do toho zapája publikum a viac a môžeme cancelovať ľudí, čož je jako kdo ví, no. Hlavně jako teď jsem si jako taky vzpomněl na to, že jelikož on účinkuje v těch fantastických zvířatech, o kterých, že jo, ta série... Ona asi ani tak pokračovat nebude, takže tam... No, je to jako možný, no, že už prostě že žádný jako velkolepý zakončení nebude, no. A on tam ten Credence teda, tak on tam ještě hraje docela jako velkou roli, že jo. No, ale hlavně on je tam větší kladěn jako Ezra Miller. To je pravda. On je technicky záporná postava, ale stále se s ním ještě to žít věc s Ezra Millerom přímo. To je fakt, no, on dělá takovýho uzavřenýho introverta ještě, že jo. Jako, co tak on je těž jako... taky uzavřený introvert. Uzavrie ti jednu popapuli, keď... Jo, tak jo, to jo, jako... Tak introvertne, introvertuje sa, vieš? On príde do karaoke barov, introvertuje sa. A tak ho potom ruší, že niekto spieva, chápeš? Dáva zmysel. To je pravda, jako... No. To introverti robia. Nie, takže proste, čo nám z toho vychádza? Vyslovene. Máme tu niekoľko precedensov a ďalšie budú, je možné, že proste ďalšie budú nasledovať. Amber Heard to nenechá len tak teraz, ona sa bude chcieť odvolať, aj keď má ďalšie problémy, pozrite si Showtime, asi včerajší, ak to pozeráte. Johnny Depp proste tiež to nemá, ako keby úplne 100% vyhraté tým pádom. Ezra Miller, zase, on má tú výhodu, že nemlátil ako keby nikoho slavného a tí bežní ľudia proste ho nebudú dávať na súd. Ale už to robí blbé PR a blbý marketingový obraz. Právě Warner Bros., DC, všetky no, reaktory, shledal. A aj tý LGBTQ komunitě, kterou jako keby prezentoval. Takže, čo teraz? Vyslovene, jako největší pro nás si bude DCU. DCU, protože oni teraz na tom Flashovi, reálně, mali postavené právě to, že my máme bordel vo filmoch, každý už si točí, čo chce. Takže ten Flash má práve predstaviť Flashpoint paradox, to hovoríme niekoľkokrát.
má tam být Flashpoint Paradox, který prostě urobí to, co Marvel urobil teraz s Doctorem Strangeom a Lokim, že prostě představí to DC-čkové multiverzum. To znamená, že zrazu máme priestor pre nového Batmana, máme priestor pre Batfleka, máme priestor právě pre starého Batmana z 90. rokov, Michaela Keatona. Máme priestor na troch různých Batmanov a všetko je v pohodě, lebo každý je v inom univerze a právě se z toho nového Flasha sa to má ukázat. Lenže čo teraz, keď sa si budú musieť rozlúčiť? Ako, to je to, že na rozdiel od Marvelu oni nemali plány. A teraz ešte aj tie minimálne plány nabúrajú proste toto. Tak budú musieť preobsadiť, podľa mňa. Ako by, dalo by sa to, keby s tým počítali dopredu, ale zase to budú musieť urobiť medzi filmami, alebo sa na to vykašľú. Takže ja som proste za to, že dajme tam Barryho Allena zo seriálu. Proste. No, ale to je docela ako oblíbený kandidát. No, lebo je to skvelý Flash. No, jo. Ja by som ten film doprial. A vlastně by to i fungovalo, ne? Jako nebylo by to nějaký vyložení? Jako no fungovalo by to, protože právě oni už mali crossover, ještě před 6 rokmi. No. Oni mali crossover, kedy vlastně ty Arrowverse seriály mali, tam se vlastně tiež stal tento bordel, že mali viac univerz, protože jako skupovali značky, že kupili Supergirl, na kterou nemali předtím práva, alebo jim mal Fox, který to zrušil, tak ta Supergirl sa vlastně nacházela v inom univerze, respektive v Arrowverse nepoznali Supermana a Supergirl. A na Foxe vlastne u Supergirl nepoznali Flasha. Oni takto vymysleli, takže Flash sa raz príliš rýchlo utekal a dostal sa na zem, kde je Kara, kde je Supergirl a Superman a spoznali sa. A potom mali obrovský crossover medzi všetkými seriálmi, kde sa stalo to, že všetky tie ich vesmíry sa spojili do jedného vesmíru. Takže teraz seriálová Supergirl, seriálový Flash, seriálový, my sú všetci na jednej zemi, v jednom univerze. A po tomto evente, keď už proste multiverz mal zaniknúť, tak sa stal práve ten crossover, že Ezra Millerovský Flash z filmu sa stretol s Barry Allenom zo seriálu a presne ten seriál Barry Allen vtedy povedal, že toto by nemalo byť teraz možné. Čož len ukázalo, že v skutočnosti multiverz stále existuje a tie filmy sú proste v inom vesmíre ako seriály, čož krásne sprepojili. Čiže ty máš, ako keby oni veľmi chceli, tak to môžu spraviť. Problém je, že ľudia, čo sledujú filmy, nemajú taký prehľad v seriáloch. To isté, čo pri Marveli sa teraz deje, že vyslovene... No. Čiže Varanovoz má prúser. A práve to, že okolo nich sa tie kauzy točia, Amber Heard a Johnny Depp, to je tiež všetko marné, prosím, prevažne. Nemluvím ešte ako o tý kontroverzní strategie z minulého roku, kde že jo, vydávali soubiežne nejaké tie svoje veľkofilmy, jak v kinech, tak i na HBO Max, že jo, jako no, což no. Taky jako... Což naštvalo niekoľko ľudí a nepomohli. Především třeba Christopher Nolana, že jo, ktorý jako prerušil spolupráci úplne, pretože valná většina, asi 90% jako jeho filmu, tak pochází od Warner Bros., ale on teď přešel k Universalu právě kvůli tomu, že se mu nelíbilo tím, jak nakládají vlastně s těmi filmy. Protože to jsou lidé, co robí pro velké platno. To jste Denis Villeneuve s Dunou prostě. No. To bylo to jisté. Nakonec tu Dunu myslím odložili a povedal, že radši někdo odloží jako... No, takže prostě čo, cancel culture, me too, koniec filmov, čo nás čaká? Ako to bude postupovať, ako to bude pokračovať. Nebojte sa napísať svoje názory do komentárov pod video. Či už okolo Ezra Millera, Johnnyho Deppa, Amber Heard, alebo Warner Bros. Ako také, alebo DC Univerza, alebo všetkého ostatného, čo vám v tejto súvislosti napadne. My sme strašne zvedaví na vaše názory a tešte sa na ďalšie podobné videá z vašej produkcie. Ja ti ďakujem, že si tu dnes so mnou bol, lebo my to natáčame pre Showtime, čiže nás ešte čakajú 4 hodiny. Práve. Vy to neviete, ale čakajú 4 hodiny, keď sa nie ešte. Tak ako rozehrívačka. Jo, presne. Takže dík, že si prišiel, že si to s nami so mnou odkecal a snáď si to niekedy ešte zopakujeme. No určite, ja myslím, že sme vo Zrona Millerovi neslyšeli naposledy, že? Bohužiaľ, a ja! Majte sa krásne. Čau.